Takže čau, já vás zdravím, tady je Velký Dave a vítám vás u novýho videa. A dnešní video bude úplně normální video, nebudu říkat, že je speciální, protože není. Opět sedím tady. Je to tak. A co bych vám chtěl říct? Dlouho nebylo video, opravdu dlouho nebylo video. Z důvodu, jo. Chtěl jsem už vydat, ale z telefonu mi nejde dát do programu a musím to nějak pořešit, jo, to je jedna věc. Druhá věc, já jsem byl nemocnej, načež jsem byl prostě zdravý, chtěl jsem natočit video a teď jsem zase onemocněl, ale tak snad to omluvíte, že jsem tak trošku nemocnej. No, ale stala se taková věcička, dámy a pánové. Brouzdal jsem na kanále, že jo, já se ani nedivím, že jo, teďka. Děkuji Luci, že mě zmínila ve vlogmasu hashtag 1. Je takhle hashtag, ne? Jo, určitě jo. mělo by to tak být. A já jí za to děkuju. Naskočily mi odběry, ale jelikož jsem dlouho nevydal video, tak 5 lidí asi zrušilo odběr nebo tak nějak. A teď je tam 69, byla tam 70 ještě včera, myslím. A teď je tam 69 a já se vůbec nedivím, kdyby někdo nenatočil třeba 2 měsíce video, tak mu taky ten odběr asi zruším, protože bych ho nechtěl tam mít, když nenatáčí, že jo. K čemu to je? No. Tak. Jinak teda, kolikátýho je dneska? Ty, voko. Kolikátýho dneska máme? Mám tady kalendář od Kinder, dámy a páni, jo. A dneska máme Momentos. Myslím, že 17. To říkám dobře. Za chvíli jsou Vánoce, jak se těšíte, co dostanete. Jestli to víte. Pardon, omlouvám se, jak říkám. No. To bude asi všechno, ale prostě jsem jenom chtěl oznámit, říct a poděkovat. Mějte se fanfárové, uživejte života, já se s váma loučím a čau čau.